Dneska je pátek, to je takový ten den poslední, kdy vlastně dokončujeme přípravy letiště, rozmístění jednotlivých zabezpečovacích prvků a co je to podstatné, tak přilítala letecká technika, která se účastní leteckého dne. Jak vidíte, počasí dneska je velice pěkný, doufáme, že bude pokračovat o víkendu. Takže zatím ty letovny přivítají podle plánu, myslím si, že diváci budou mít na co se koukat. Máme tady větší část dopravního letectva, je tady řada už i bojových letadel, posledně teď krátce přistály letovny F-16, jsou tady letovny armády České republiky v plné sestave, tak jak bylo podle plánu. Opět se vrací akrobatická skupina Breitling Team, tentokrát v nové kamufláži, protože CIAF je zaměřen vyloženě na, především na skupiny, na akrobatické lítání, na vojenské letouny. Takže to se nám povedlo. Budou tady opět jordánské letectvo, což je taky světová špička. Co se týče českého letectva, tak za české letectvo zde máme v podstatě plné obsazení. To znamená Gripeny, Airbus, L-159, L-39, vrtulníky Mi-171 a tak dále. Budou tady Slováci, konkrétně letouní MiG-29, což už tady delší dobu nebyl, tenhle letoun. Pilotáž, kterou předvede pilot, myslím si, že je velice zajímavá. Ukazuje, že ty letouny v té době, kdy byly konstruované, byly skutečně na špičkový úrovni. Samozřejmě je to akce takového rozsahu, že co si ráno naplánujeme, tak to bude v podstatě během 10 minut už neplatí. Takže zatím to klape všecko tak, že ty mašiny jsme dostali do těch pozic, které jsme potřebovali. Informace o těch příletech nemáme zrovna nejaktuálnější, takže je to taková lehká improvizace, ale zatím si ji dokážeme poradit. Program, jak už bylo vzpomínáno, začíná zítra v 11 hodin. Pokud chce někdo vidět začátek, bylo by to velice zajímavé, protože to bude velký průlet letectva armády České republiky, tak je potřeba vyrazit zavčasu, protože pak už ty silnice, které můžou být ucpané, doporučuji vyjíždět po 9. hodině z domu.